Má. Jo? No. Co třeba? Hanka ráda vysává. Jo, to má hodně lidí. Ne. Nemá ráda vysávač. Nemá ráda vysávač? Nemá. Jo, nemá ráda. A já říkám, že ráda vysává. Jo, vy to říkáte jednoducky, ale vy vysáváte, když tak? Ne, my máme na to někoho. Máte někoho. Jako ty chlapi, co vysávají za, pod dohledem ženy, to považuji za součást prohry už takový. Jaksi vývojový, dneska je to trendy, ale nejsem fan, nějak se v tom necítím teda, no. No počkejte, jako představa, že bych se ráno třeba probudil a partnerka řekla, tak jsi zase vzůru mrzáku, nebo já ne? Tak to přece jako chválit, mít pocit porozumění, pochopení, podpory. No. Přesně tak. A tu mám. Proto, no a proto s tou partnerkou taky jsem a proto ona má i mě, že jo? Přesně, je to přesně tak. No ale s něčím je třeba problém? S panem Štefanem, takový jako uzlík malej? Ona to napsala v textu. Jo? Jak se to jmenuje ten text? Já nevím, mít tě který... ráda. Mít tě ráda. Hádat se v samoobsluze. Hádat se v samoobsluze? No. Jo? Mm-hmm. Jako spolu? Ne. No, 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 my se... Já myslím, že se nehádáme. Tak, někdy jsou lidi, kteří právě, když se objeví publikum, tak je to znervózní, třeba jako samoobsluha, začnou se hádat. Ne, ne, ne. Ne, to vy ne. No to ne, to vůbec. Ale pan Štefan se hádá v samoobsluze někdy. Jo, ale co přesně pak? Přesně tak, no, že někdo vezme něco, nějak třeba plátek něčeho do ruky. No, a že on... na to sahá jako. No tak na jednu stranu má pravdu a na druhou stranu, proč ty lidi šmírujete jako vlastně? Nešmíruji, já to vidím. Ale vy si dáváte pozor, protože člověk pak ten plátek může vzít sám omylem, že jo? Tak. Bošahanej. Přesně. Ale jinak Štefan je naprosto bezproblémový. Naprosto bezproblémový. Jak já říkám, s ohýnkem. Já se napiju. S ohýnkem u zadku, to je pravda, ale... Jinak je úplně bezproblémový. No a počkejte, třeba řízení auta. Já neřídím auto. No. Ne. A já už teď taky, protože taky blbě vidím, takže to je taky bez problému. Bez problému. My tam máme trošku, tam jsou takový zvláštní, jako kdo má jaký práva, když řídí ten druhej ve svém autě, tak tam se nám to tak ty už nám odpadly. Střetává. Neodvírej mi to, já ti to taky v tvém autě neodvírám. Tam máme. Navigujete? Ne, to vůbec si nemůžu dovolit. To vůbec. Jako my máme problém vůbec dojet, takže... Tak, ale to se opakuje u jednoho i druhého. Ten druhý se chová stejně hnusně pak ve svém autě. Takže to je takové... No, ale tak to jsou takové setkání, nebo vaření třeba. No, Hanka vaří úžasně. Jo. Takovou svíčkovou nikdo neudělá. Opravdu? A vy vaříte ráda, že jo? Čím dál míň. Jo, ale dobře. Čím jo. Dál míň ráda, ale jo, tak uvařím asi. No a prosím vás, když třeba chystáte konečně společně, tak jak jste to chystali společně, ten koncept toho koncertu, myslím, ty písničky? Tak mohl do toho pan Štefan mluvit taky? I naopak, my s tímhle nemáme problém, protože já si myslím, že hudební... Co to bylo? No dělá na mě takový lví mrkance, jako... Ne, s výběrem písniček opravdu nemáme vůbec problém, protože náš hudební vkus je velmi příbuzný. Jo? To je pravda. Takže jsem si vybral všechny písničky na desce, co zpívala Hanka Zagorová. No já jsem právě se chtěl zeptat, jestli jste si dělali nějaký koncept, jako abyste tam každý měli to, co máte rádi, tu svou písničku nějakou, že ano. A tak dále. Když je to společně, no. Tak třeba Ave Maria. Adie. To jste tam chtěl vy? To nám napsal pan Hádl a to byla písnička, kterou když nám pustil, tak se nám obom velice líbila, takže hned jsme šli do studia. Ale tam je písnička třeba, co Hanka zpívá Adie. A to musím se přiznat, že byl opravdu její nápad, abychom to udělali jako duet. Nejdřív jsem váhal, protože to je takový jako šláger Hanky na koncertu. A já si myslím, že jak to rozepsali naše hlasy, tak to vyšlo hezky na tom. Ale to udělali jako hádku trochu. Jo, no tak to pro vás muselo být těžký, ne? Mm-mm. Ne?
Já když jsem na nějakém vystoupení v nějakém divadle na premiéře, což se mi zatím podařilo vždycky, všude ve světě, tak jsem strašně pyšná, protože Štefan je senzační. Ne, to já chápu. To jsem neslyšel. Ne, ale to jste neslyšel ještě? Ne. Slyšel teda od Hanky, ano, ale teď jsem to nechtěl slyšet. Jo, takhle, já myslel, že jste to ještě od Hanky neslyšel. Chtěl jsem se radovat, že jste to aspoň slyšel tady, že nebylo marný se tady zastavit. Jenže po premiéře, když skončí premiéra kdekoliv v divadle, tak Hanka mi hned řekne svůj názor, protože ano. Si to pamatuje v té ano, chvíli. Ano, ano. Takže někdy je to příjemný, někdy nepříjemný. My jsme zažili jednu situaci, já se pamatuju, když, jak bývá generálka před premiérou, takže Hanka byla na generálce. A po té generálce mě začala říkat chyby, které ať opravím do premiéry. Jo. No, od té doby jsem nebyla na generálce. No, ono se to po generálce. Asi 10 let. No. Nebo možná daleko víc. Já jsem tu premiéru v podstatě, neže špatně, ale uvažoval jsem nad tím, co mě Hanka říkala, chtěl jsem to opravit. A já jsem se v té chvíli, to bylo pozdě, protože když něco zkoušíte 6 týdnů a pak najednou vám někdo řekne 25 věcí, které chce oprav. To jsem neodhadla. Opravdu to jsem tehdy neodhadla. Co z 25 věcí, to s tím bych měl problém i já. Protože když si to tak odhadnu, to je 10 minut nepřetržitých připomínek. A to bych měl, a ještě před premiérou, to se nesmí, že jo, po generálce, tak to nevím, jestli bych se vůbec tam dobral potom. Ale Hanku si někdy pletu, my jsme hráli představení pastorkyně, teda Jenufy, a jsme odcházeli spolu po představení už vlastně a Hanku zastavovali, ať se podepisuje po představení, jakože si mysleli, že ona zpívala Jenufu, takže... Jo, takhle. To bylo Hanka. Ne, já jsem nespívala, opravdu jsem nespívala. No ne, ale ono to je strašně znělý, tak je pravda, že je to něco jiného, než když si takhle prospěvuje někdo, komu to nejde, což byl můj případ. Tak hned se sebě celý barák, ať to okamžitě nechám, že se to nedá vydržet. Ale a já jsem viděl, oni jsou takový, jsem vás viděl nějaký avantgardní takový opeře, že jo. Já samozřejmě o tom nemám tak podrobný přehled, ale ono je to dneska i často moderní to pojetí, že se chce, aby ten operní pěvec si hrál, aby to vypadalo vlastně jako zpívaný drama. Nebo tak, že jo, já jsem viděl, to máte na té webové stránce. Jsou opery, které se učíte rok. Rok. Opravdu. Je taková opera, kterou já jsem se teda naspíval strašně hodně. Opravdu na celém světě jsem zpíval Tambur majora ve Vojtskovi, ale když jsem se začal tu operu učit, která začíná langsam, pacek, langsam, pasa subi gebacht, na nicht. No tak jsem říkal, to se tak, kde začíná opravdu? Ano. To je dost divný začátek, ne? To se nemůžu naučit. Naučíte se. No já ne, ale vy jo. Vy taky se naučíte. Ne, potřebujete rok na to. No ne, tak já bych zasvětil celý život tadyhle tomu začátku. A ještě by to vypadalo, že mám koronáč, to by bylo všechno. Ne, tak to prostě nejde lámat přes koleno. No to si myslím, že se podařilo, že vlastně dneska už to každý bere běžně, že dostane SMSku nebo MMSku s receptem, jde do lekárny. Tak to si myslím, že... Já myslím, že nakonec volízne jenom displej. Protože... Já tam mám e-roušku, pak mám tu kartu, že jo, takže ráno mě přichází jenom zprávy, teď bude e-recept a pak bude olízní displej a jsi zdravý, no. Jako elektronický, jako plní se mi mobil zdravotnictvím teda, no. Ne, záchranka, že jo, tam je záchranka taky. Aplikace, no. A teď všichni píšou, jak to vypadá, žádná pecka, ale oni to svým způsobem všichni plnějí, takže z mobilu se stává takový ústřední přístroj, no ale... A vlastně možná i na ty léky. No a pak jsou tam velký peníze ve zdravotnictví, že jo? Jsou tam, no. Myslím, že za nás docela ještě narostly. Teď jsme vlastně schválili ještě další ty takzvané státní pojištěnce platby na navýšení, takže určitě ve zdravotnictví se vždycky počaly velké peníze a taky ne vždy úplně dobře vynaložené. No kde jsou peníze, tam je zločin. Tak ne vždycky, ale... Ne vždycky, ale přitahuje to, že jo? Přitahuje to. No a do toho, kolik jste teda měl lidí pod sebou na to ministerstvu? Tak ministerstvo má nějakých 450 zaměstnanců, samozřejmě přímo jako pode mnou celý. To bylo méně, ale celkově to... A měl jste tam nějaký takový, co jste věděl, že jdou proti vám? Tak samozřejmě takový, jsou že... někteří, kteří fandí víc, někteří, kteří fandí míň. Ne, ale takový, že přijdete první den a on dělá... To ne. To tam nebylo? Naštěstí ne. A měl jste své náměstky, jo?
No ale dneska už si nemůžete vybrat všechny náměstky. Ne. Máte služební zákon. Takže, jo, on je služební zákon, že tam jsou takové. Které už máte, když jste přišel a některé si můžete. Ale ten správný, ne? Protože oni si vždycky brali ty svoje, tam ty vyházeli, vzali si svoje. A já si myslím, že jako je dobře, když si člověk může postavit svůj tým nejbližších. Jako kdekoliv, já vím, ale oni si stavěli tým Jarda, Fanda, Zdena, ale nikdo tomu nerozuměl, tomu oboru. Tak to je samozřejmě už. No, hlavně měl slíbený pozici. Když mě zvolej, budeš náměstek a on zařídil, že ta parta skladna ho volila. Tak vše má svoje plusy, minusy, no. Znáte to, pak řekne, nechceš si něco vyřídit, nebo tak? Na poštu. Ale když jste třeba vyřizovali některé ty věci v rámci té pandemie, tak hodně se to dělalo taky elektronicky, ne? Maily a tak dále. Tak vlastně v té fázi, kdy skutečně tady vlastně bylo všechno zavřeno prakticky, tak jenom elektronicky. No. Myslím si, že šly ty videokonference a tak dále, tak jsme taky trošku oprášili tam nějaký obrazovky, které tam byly. No to jsem se chtěl zeptat, nikdo nepoužil. Tak, musel být náraz, že jo, najednou, jo, určitě, když určitě. To muselo dělat. Tak já jsem člověk, který spíš preferuje osobní setkávání, ale tehdy to bohužel nešlo ani teďka vlastně hodně. I vláda zasedá online videokonferencí a tak dále. No, tak to je daný. Ale že to musel být nárok na spoustu těch zaměstnanců. Začít pracovat s tou technikou a s tou technologií. Já myslím, že jsme se to naučili. Jako začátku trošku drhlo a myslím si, že teď je to už lepší. Tak je to asi nějaká zkouška možná do budoucna. A co si myslíte, že by se mělo promptně udělat, aby už jste to nestihl ve zdravotnictví? Tak těch věcí tam je celá řada, které se připravili, ještě se neschválili. Je to otázka třeba vstupu moderních léků, vlastně onkologie a tak dále, který jsme připravili. Zákon vlastně zatím ještě není schválen. Zákon o elektronizaci, který také vlastně čeká teďka na schválení. Takže je tam více věcí, ale bohužel ve zdravotnictví ten problém je, že tam nejsou většinou rychlá vítězství. Není to tak, že něco uděláte a všechno se skvěle zlepší. Je to systém, já vždycky říkám, je to fakt ten parník, kde člověk tím kormidlem otočí a ono, než se to projeví v té praxi, jak to třeba trvá několik let. Takže některé věci, které člověk udělal, tak možná poznají až moji nástupci. Třeba my jsme minulý rok navýšili počty studentů na lékařských fakult, tak, což bylo potřeba. Aha. Ale než ty lidi absolvují, tak to je samozřejmě 6 let a pak než mají specializaci, takže z toho budou profitovat až nástupce respektive zdravotnictví. Přesně tak, no. No ale tak je to tak, že to trvá, má to svoji prdlebu, ale koukal jsem, že řada těch lidí z toho zdravotnictví říkají, že na vás budou vzpomínat v dobrým, tak jste tam měl s nima dobrý vztahy, ne? Já myslel přímo při jednání, jestli vám říkali, tohle je blbost, co děláte, nebo tak. To bych úplně neřekl, že by řekl, že to je blbost, ale že třeba mají trošku jiný názor a tak dále. Tak no, takový to bylo zvořilý. Jako ale bylo to docela zvořilý, musím říct. Já myslel, s tím jděte do prdele, tady to. To nebylo, jo. Ne, musím říct, že... Ne, protože oni tam někdy jsou takový ohnivý. Co jste, kurva, s těma rentgenama zase vymysleli? Ne, já musím říct, že vždycky jsem zažil docela slušný jednání. A ne, tak to je samozřejmě ve váš prospěch, ale v té politice se to bere jako... Vlastně ono mají pocit, že nebude těžký vás jaksi sejmout. Myslím si já teda. No. Pak jednu chybku jste měl s dovolením, když jste tak nemluvil, vyděláte dlouhý to... To je možný, no. To čím člověk, jste si to, jo? Jo, jak snažil jsem se na to myslet a trošku to odbourat, já ale jsem si někdy... jenom říkal, jestli to děláte i doma, no. Doma by mě to vadilo. Jo. Půjdu na nákup, co mám takhle? Takhle připravu. A pak to bylo čím dál tím kratší. Ano, bylo, no. Já jsem se pak už soustředil jenom na to jo. A zkracovalo tak se to, no. Zkušenost, no. Ono teda bylo lepší se na to dívat večer, tohle si vystříhat a vlastně jste to měl za daleko kratší dobu, to sdělení, ale ne, tak já jsem to obdivoval, být v téhle pozici, abych to nechtěl a často jsem si říkal, když nebylo těžko, hlavně, že nejsem Vojtěch. Protože tam se svým způsobem zavděčit nejde určitý části publika. Nedá se zvědčit všem, to samozřejmě, ale zrovna v té politice to tak je. No to tak je. To rozděluje většinou názorově, takže tak to je. A nebo nějakou dámu? Ne, tak některé tam byly jako určitě sympatické. A ne, ale takový ahoj Zuzko, nebo tak. Ne, tak vážka. A ona taky paní asi by jako. Právě. Sledovala. No. A co ona dělá, paní vaše? Ona vystudovala bohemistiku a učí češtinu pro cizince. Ona je vlastně specialistka. Je to taková intelektuální dvojice. A ona je s váma spokojená? Celkem, jo. Když jsem doma teďka, tak je spokojená. No ne, to no. Se právě ptám, protože do teďka jste mohl říkat, co byste chtěl. Jste byl vlastně virtuální. A teďko, když jste doma, tak je ráda? Musím říct, no, že je ráda. Jak dlouho jste doma? No, tak 14 dní. No jo. Nejhezčí období.
Ne, tak on, no tak, že byste měl, a koho jste tam měl takovýho miláčka, jako? Kde myslíte, v politice? V politice, no, že jste ho viděla, jahoj! Ty jsi tady taky ve sněmovně. Měl jste nějakýho kočko, Dana, takový, jo? Takhle úplně ne, ale musím říct, že jako určitě to není černobílý a já zase nemám rád to, když se řekne, že politika je špinavá. Myslím, ne, to že, taky ne. To že taky je, to, ne. Je to prostě, jsou tam ne, dobří měl, lidé, jsou tam špatní lidé, ne, tak to měl jste nějakýho takovýhle, ahoj. Máš tak, ne, ne. Já myslím, tak, že bych... No tak takový lidi, já neznám, co jsou pro každýho. A když jsou pro každýho, tak určitě ne pro mě, ale... Ne, ale tak dobře, to je jedno, to oni mají nějaký svoje ty, no ale on Facebook je kolos celosvětový, takže ten jak si, to Česko bude málo, to by se mělo řešit na širší platformě Evropská unie a podobně. No tato právě teďka bude řešit a dost se jako děsíme toho, jak. Já si osobně myslím, že by se to vlastně řešit nemělo, že vlastně to je další jako výtka, která tady proti takovýmhle jako názorům, co máme, my vystává, že jako my je budeme do něčeho nutit. My právě chceme, aby je nikdo něčeho nenutil. Oni je teďka do toho nutí, aby cenzurovali tohle, tadyhle hate speech, tadyhle fake news, tamhle něco. Ano. Já si myslím, že každý má právo na to jako vykládat si, jaký blbosti chce, pokud tím neporušuje zákon. Ano. My už tady máme zákony, co je trestný, ano. Prostě nějaký jakože nějaký hanobení a prostě výzvy k násilí, prostě, anebo pomluva, a to si může každý vyřešit s tím, kdo ho pomluvá u soudu. A prostě myslím si, že neměl by být jako brigádník z demagogu 18-letej, což opravdu tady v Čechách, o tom, co je fake news a co ne, rozhoduje 40 brigádníků, studentů prostě z vysokých a středních škol. A prostě já nepotřebuji, aby mě nějaký brigádník jako říkal, co je pravda a co ne. Já co je jako... přijatelný názor a co je nepřijatelný. A já si ani nemyslím, že, jako, že se někde šíří, že země je placatá, že by to jako něčemu nějak zásadně vadilo. No tak si to někdo myslí, no a co? No tak to dneska je ohromný boom těch novinek. A ve skutečnosti i tohleto posuzování, co já, co není pravda, tak to můžete vidět, že jo, roušky, nejdřív špatně, pak dobře, pak špatně, pak zase dobře. Ale ten sociální jako... dilema, ten film, to se podívejte, to je o tomhle problému a tam říkají jednu důležitou informaci. Pravda se vlastně jako pojem vytratila. Ona je dost, jako pravda sice vítězí a jenom jedna, ale je dost subjektivní. Ne, ale ona není dneska. No jako... Dneska skoro není. Ale jsou věci, které to prostě nejde rozseknout, jo? Jsou věci, no. Které subjektivně každý vnímá jinak a pak jsou věci, které se třeba odehrajou. To znamená Brexit, jo? Tak prostě o Brexitu se prostě říkalo, že to bude totální prostě apokalypsa a vsadím se, že různý fact-checkři, prostě když někdo říkal, že nebude, tak ho fact-checkovali, že tady někdo řekl, že bude. Musíte vysvětlit, co je fact-checker, oni tady všichni nejsou v tom tak hodně. Ověřování toho, jestli teda jste fake news nebo nejste. Ano, jestli to je pravdivá zpráva nebo ne. A pak jako prostě, takže prostě Brexit se teprve stane. Jako ano. Ten dopad jeho teprve bude. Ano. A prostě prakticky nenajdete dva lidi, kteří by měli stejnou představu, ano. K čemu to povede. A vsadím se podle předpovědí různých lidí na různý jiný věci v minulosti, že se nikdo z nich netrefí. Takže dneska fakt čekovat, že někdo říká, že Brexit bude takovej, to si on myslí, to není prostě pravda ani lež, to je prostě jeho názor. Názor. A dneska se to ale takovýhle věci fakt čekujou. Ano, tak... protože to je takzvaně nevhodný názor. No to je ten zločin, to je to, co je nepřijatelný. A stejně tak je nepřijatelný, že pak lidi považují názor za tu pravdu. To je ta protistrana. Ano. Ale já si pořád jako myslím, že je lepší, když ale... každý může plácat ano, tom, to a je to prostě taky. Vidět. Jo, to si myslím. Než taky. Když prostě, protože ta jako naivní představa těch lidí, co to chtějí všechno jako mazat a zakazovat, je, že jako on to zmizí. A on to nezmizí. Ty lidi si vytvoří nový účet, což překvapuje, jako jde úplně snadno, takže dál to budou šířit, akorát jako mají nějakou komplikaci drobnou, nebo se prostě teda přesunou někam jinam a nebudou tam tolik vidět, ale prostě nepřestanou si myslet jako to, co si myslí. Jako člověk, který věří v placatou zemi, tak jako v ní bude věřit dál a bude dál to všem kamarádům se jim říkat, že je placatá. Ne, to ještě akorát na Facebooku. To jsme ale úspěšně překonali období, kdy se lidem, co říkali, že země kulatá, ty, co si mysleli, že je placatá, smáli, až se za břicho popadali. No to je přesně a říkali, že by přece voda stekla dolů. Že dneska se jako všechno tvrdí, že věda jako to rozhodne, ale věda v minulosti se prakticky non-stop jako mýlila, že a furt se ten jako vědecký, ano, ten obzor se... poznatky se jako měnějí, prostě furt se jako zlepšujou, ale rozhodně nejsou 100%. No. Ale prosím vás, tak možná, že byste mohl působit právě touhle formou, která je vám tak jaksi daná, to, že to umíte vlastně vyjádřit tím moderním komputerovým dramatem, bych řekl, ne hrou, ale že byste to dělal na webu nějaký takový, nebo na YouTube takový filmy, jak to vidíte s Facebookem a s cenzurou a s tímhle? No to já jsem začal dělat. Začal? No. Jo. Zas bylo takový, že všichni říkali, že to nejde dělat, že to tady nikoho nezajímá. Ano, to oni vždycky všichni vědí, co chtějí všichni. A no, no přesně tak.
A ne, tak jako já koukám, že na nějaký západní prostě youtubery, ano, jako, ale ne prostě o prdění a o prankách, ale... Je o prdění něco no, taky? Všechno právě, že no, tady u nás. A tak jsem jako koukal, že existují jako i seriózní, zajímavý prostě třeba diskuzní pořady ano, na západě, že a jsou fakt fajn a třeba jdou proti proudu právě, ano, že ano. Není to taková ta mainstreamová věc, že říkají to, co si myslí, no to já vím, že to říkáte, ale myslel jsem, že byste no a tak já jsem si říkal, proč to tady není a všichni říkali, že to tady není, protože o to není zájem, tak jsem si tak jako, jak byla teďka ta karanténa, tak jsem si tak jako sednul doma, odehrál jsem si flašku a něco jsem natočil a dělal jsem teda chytrýho o koronáči, jako jak to děláte blbě, jsem tomu brát říkal. Ale jako vlastně se jako na to teďka, podívejte, až přijete domů. A, teda, a nebyl jsem, a já nejsem ani v jednom tom táboře, já nejsem ani rýmičkář, ani, můj otec je strašný rýmičkář a on je zrovna riziková skupina a on si říkám, tati, prostě ne. Ale na druhou stranu jako zase jsem měl takovou, jako jsem si říkal, tyjo, jestli vlastně, jako ono to tady bude furt, takže jako tyjo, to nebudu přece furt chodit týka 5 let v roušce. Zase, jako... Já na tom vydělávám, mě to nevadí. A... Protože mě koukají jenom ty dobrácký oči. A... To je pravda, že když jde třeba člověk si koupit do sex shopu anální kolík, tak vlastně teďka to je dost jako menší riziko. Jako no. Tak vy to máte na tohle, já na... Ne, mě taky jako poznávají dost lidí, takže to jako právě kvůli těm videům mě každý lidi poznávat. Ale ne, ale tak jsem prostě, tak dost jsem se toho bál. Toho si proto videa. Pošlete kurýra. No. To mě pozná i ten kurýr, že jo? Teďka někde nadá na Facebook, že jo? Teď jsem byl u Ávry a hádejte, co jsem uvést. No to jo, on se pochlup. Ale ne, tak prostě... Jste to začal dělat taky? Začal jsem to dělat taky, dost jsem se toho bál, protože jsem říkal, tyjo, už tam... teďka o mě říká, že jsem jak brouk pitlík. A kouklo se na to první video snad 100 000 lidí hned, takže jsem začal mít sledovanost prostě jak zavedený instituce některý. A mělo to jako fakt, ale podstatný je, že to mělo strašně pozitivní hodnocení. A že všichni říkali, konečně to někdo udělal. A takže jako jsem říkal, aha, tak to jako je možný, ale jako pro mě to není rozhodně nic, co bych jako mohl dělat nějak, jakože já vím, já mám jiný jako doplněk. Biznis, že je to taková sranda z mý strany vlastně. Ale když občas mě něco jako hodně naštve, nebo naopak hodně si myslím, že bych se o tom chtěl jako pokecat, tak jako to rád udělám, ale jako je to jednou za měsíc max, jakože. No tak uvidíme, jak to dopadne s tím. Vy o tom neuvažujete, pane Vojtěchu, že byste dělal nějaký YouTube, jak jsem byl na ministerstvu? Světu. No s kytarou třeba. Ne? Tak já jsem na standardních sociálních sítích, jako celé, tak není to úplně můj šálek čaje. Já myslím, že každý má nějaké preference, ale já jsem na Facebooku. Na druhou stranu ty dezinformace třeba v oblasti zdraví a zdravotnictví si myslím, že taky můžou být trošku rizikový někdy, no, jak se léčí rakovina a podobně. Ano, jsme ano. Tady měli různý příběhy, nechci to tady opakovat, že jo, jak vylečit rakovinu, takže to si myslím, že není úplně dobře. Ale víte co, jo? Ono prostě to je dvojsečný. Když je někdo takovej blb, že vypije Savo, protože mu někdo řekl, že ho to v něčem vyléčí, jako vlastně dobře mu tak, jako skoro bych jako řekl. Prostě... Hele, je určitě... Ne. A ještě třeba, jo? Pardon, dá se říct, že ten člověk je vnitřně čistý, jako. I když asi mrtvý. Pardon, vy jste chtěl něco? Ne, jenom, že třeba... A zase, jo, to je... Obletěla celý set zpráva, že Trump prostě někde doporučuje ten lék, který prostě lékaři řekli, že to nefunguje. Pak se teda najednou ty zprávy, že to nefunguje, stáhly, protože ty lékařské studie, že vlastně to nejsou úplně tak správně udělaný. Pak se objevila jedna, že to vlastně funguje. Pak se zase objevila jedna, že to jako vlastně nefunguje. Mezi tím je spousta doktorů, kteří tvrdí, že to nefunguje a spousta, kteří tvrdí, že to funguje. A pak se jako teda řeklo, že nějaký lidi vypili dezinfekci na akvárko kvůli Trumpovi a umřeli. A teď to takhle celý oblítlo svět a zpráva, výsledek z toho je, že Trump je debil. Jakože, a víte, co se stalo doopravdy? Ženská otrávila svého manžela dezinfekcí na akvárka, řekla mu, že to je lék proti koronaviru, sama si trochu dala taky. A teďka doufám, že nešířím fake news, já jsem někde čet a teďka chrání mě ruch, páně, že to sám nešířím, ale... Takže ona se sama přivotrávila, aby nebyla podezřela, ale byla to jako vražda. Byla to, jak se ho zbavit vlastně. Takže to nebylo, že hloupí lidi skočili Trumpovi na to a kvůli němu pijou Savo, ale prostě ženská chtěla zabít svého manžela. A tohle takhle celý oblítlo svět. To byla příležitost. Kolik těch fake news jako levelů to má? Jako asi 6 prostě, jo? Takže není lepší, když si každý říká, co chce a člověk to přebere. Ne, tak já si myslím, že fake news jsou všechny news už. Úplně všechny. Já mám pravdu teda, ale vždycky.
To je vaše fake news, ale já už to beru tak, že všechny news jsou fake a jde o to tam vypreparovávat zrníčka té pravdy, který se těžce hledají. Nicméně v tomhletom s váma souhlasím, ta cenzura, ten způsob a to, že to je bez jakýkoliv struktury a toho je nepřijatelná. A není to jenom Facebook, jako je to vlastně něco, co se na internetu odehrává, že se tam postupně děje, tak Twitter taky a tak dále. A už je třeba jako vyhledávání, že tam taky, když něco vyhledáváte, ano, tak se vám nevyhledá to, co jako byste vlastně chtěli asi nejvíc, ale to, co někdo to si myslí, že vy to chcete nejvíc. Jo? No ten algoritmus to přizpůsobí tomu, co už jste hledal. Ale o tom je tenhle dokument, ten je v tom výborný. Jak je ten dokument, že je trošku, že teda potrefený husy natočili dokument sami o sobě a ne, oni nejsou potrefený. Nad svým neštěstím. Ne, ale oni jako přiznávají, že trošku se to vymklo. Ale ten, to jejich řešení, který navrhují, mně přijde, že je vlastně ještě horší, než to vymknutí. To, co navrhují, tak já bych neřekl. Nebo některý z nich vypadají no, tak, že by... Jo, no, ale tak podívejte, uvidíme, na to samozřejmě je problém té soukolosti. Když se rozhodne Google, Apple, Microsoft, Facebook, Twitter. Zase je krásný, a to je jako z druhé strany. Třeba ve Vietnamu, což je jako vlastně taková trochu jako neúplně turbodemokratická země. Turbo určitě, tak, ne. Tak jako... Ty potom Facebooku chtěli, aby jako teda cenzurovali. Ano. Facebook chvíli dělal ramena, tak jim odstřihli kábel, za 6 týdnů začali cenzurovat. Takže jako, když jako může Vietnam donutit nadnárodní korporaci k něčemu, tak si myslím, že to jako jde, i když teda ta metoda byla teda dost jako... No tak víte co, stačilo by chodit na ty jednání případně se zástupcem Facebooku rovnou ve vojenských uniformách. Bude to budit větší respekt pro ně, že jako to vidíme zásadně a rezolutně. Popravit pár lidí dopředu, aby nepopravoval bych za sebe, oni to hned dají na Facebook. A bude z toho malér. Ale no tak uvidíme, jak se bude vyvíjet. Ta Mafie trojka, ta je teď... To je jednička, remake jedničky. No remake jedničky, no, vy to furt opakujete, ale oni říkají, že to je trojka. Ne, trojka byla, teď je remake jedničky. To je novej remake jedničky? Jop. Aha. A vy jste zase nespokojený s tím prej? Kontroverzně jsem s tím nespokojený, no. Ne, tak jako je tam spoustu hezkých věcí. Já tam mám spoustu furt kamarádů, který už mi jeden psal, že jsem jako nekolegiální a byl na mě naštvaný. Tak řekněte tady, že to je hezký. Je to krásný. No tak dobře, no, tak se to odflá. No a tak vy byste to mohli dělat s těma hrama potom taky, že byste určovali, komu je prodáte, komu je neprodáte, že byste dělali... No to právě byl takový část toho škandálu, ve kterém já jsem se ocit, že vlastně se nám tohle přihodilo, že naše hra se málem neprodávala. No, už jo. Kvůli tomu, že jako já jsem někde něco udělal a řekl. Jo, takhle, že to byla hra, kde vy jste spojený s tím autorstvím té hry. Tak chtěli... Kvůli tomu, že já jsem to dělal, plus těch dalších několik set lidí, tak jako vlastně to je špatná hra. A vlastně nikdo tu hru ani v té době nehrál, ale všichni věděli, jaká je a že by se teda neměla šířit, protože je špatná. A ještě mi řekněte jednu věc, to Kingdom Deliverance, to se odehrává u Skalice. No. U Ratají a tak. No. To mě na tom ohromně zaujalo, protože tam já mám venkov. Teď se tam prodávám lane, prej. Co? Který je v té hře, se tam teďka prodávám lane, no. Jak jsem k tomu dospěl? No. Dospěl jsem k tomu tak, že jsem hledal nějaký období v našich dějinách, který není úplně profláklý, ale v nějakém rozpětí 13. až 15. století. A zjistil jsem, že se jako vlastně tady v roce 1423 odehrála vlastně taková docela zásadní jako válka, aha, o který ale není jsou skoro žádné informace. Tak jsem jako, to mě přišlo cool, protože si můžu spoustu věcí vymyslet. Ano. A tak jsem jako pak hledal různý místa, kde teda to má nějakou souvislost. A zjistil jsem, že tu Skalici, tam ten Zikmund jako prokazatelně byl a vypálil to tam strašně. Aha. A teď jsem začal googlit jako okolo, co se kde dělo, v které vesnici okolo. Tak jsem jako po střípkách sbíral ty fakta. A pak jsem si teda vybral ty místa, které vypadají hezky nebo tak. A ono to je takový vlastně strašně jako na to, aby to vyšla světová hra, který se prodají jako miliony. Je to strašně jako zaprděný, tam ani nevede pořádná silnice do dneška, že jo. Tam v Ratajích ani není hospoda otevřená snad dneska. Už ji tam otevřeli. No. Co vyšla ta hra, tak ji otevřeli, no. A no právě, že moc ne. Ani ne. To, jako, ale jako, takže to je opravdu jako zapadlej kout světa v zásadě. A je to strašně cool, je to vlastně jako protiklad tomu, co všichni dělají. Ano, to je pravda. A všichni mi říkali, no na to je tak někdo zvědavej, to víš, že jo, někde nějaký z husiti, no a o čem to jako bude. No, dobrý. No, kolik se prodalo? Tak poslední, co já můžu říkat, je asi 3 miliony. No to a kde to, ne? Nestěžuji si, jo.